Tondo, ty jsi byl taky pověrčivý s kopačkami, nebo jak to bylo? Jako měl jsi je do roztrhání, ty střelecké? Já jsem měl do roztrhání, protože my jsme nefasovali žádný. No takhle, jsi měl jedny na celou kariéru. Já jsem jeden skoro, no. takže já myslím, že skoro všichni fotbalisti jsou trošičku pověrčiví. Někdo víc, někdo míň. Co se mi moc nelíbí, jak se tam všichni křižují, když nastupují na hřiště. Já měl jenom jeden takový rituálek, že jsem vždycky si musel oblíknout první levou šlupnu a kopačku pravou zase naopak. Aha. A jinak stalo se mi... A pak jsi oblíkal tu pravou šlupnu. No, pak obrátil. Ale stalo se mi jednou taková zajímavá věc, že při tréninku na Bohemce jsem našel korunu na trávníku. A jen tak maně bezděčně jsem jí vzal a zahrabal jsem jí do branky. Takový drn, jsem volil ten drn, dal jsem tam tu korunu, zase se přikryl. Přesně za tyč. Aha. Zajímavý, pak jsem si, nějak jsem na to zapomněl během týdne. A hráli jsme s Duklou a kopal jsem penaltu na Ivo Viktora. Já jsem tu penaltu střelil přesně a já se vsadím, že kdybych to kontroloval, ten míč stál přesně na tom místě, kde byla ta koruna. No to je jasný. To funguje. Takže já tomu věřím. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.